Já vás vítám u našeho prvního videa v Hlasu Česka TV. A dnes jsem si pozvala jednoho z velmi důležitých lidí právě tohoto projektu a není jim nikdo jiný než Jaroslav Bouda. Ahoj, Jaro. Ahoj, Šárinko. Ahoj. Jara je jeden z produkčních a také, můžu říct, porodce. A jedna z hlav, z důležitých hlav, která hýbe touto soutěží. Dá se říct. Určitě. Jsme trojhlavá saň. Přesně tak, a to se mi přesně líbí. Proč jsi se rozhodl přidat se právě do pěvecké soutěže? Proč jsem se rozhodl, to je velká otázka i pro mě, ale já jsem celý život tančil, závodil jsem v tancování a pak, když jsem přišel do Prahy, tak jsem s tím trošku praštil, co se týče nějaký taneční sféry nebo tanečních let a poznal jsem spousta lidí z branže, spíš z pěvecký dráhy a potom v roce 2018-2019 jsem poznal úžasnou ženskou, která vybudovala tadyhle tu pěveckou soutěž v Krnově. Naší paní ředitelku Ilonku Rézlovou musíme zmínit. Ano, děkuji. A v prvním ročníku jsem nebyl úplně součástí, ale byl jsem se podívat na tom jejím projektu a moc se mi to líbilo. Spíš i to vedení té pěvecké soutěže, jakým stylem vlastně byla vedena už vlastně od prvního ročníku, jak byly rozřazené ty kategorie těch dětí. A hlavně tam byl krásný smysl v té době rozdělit moderní a klasický zpěv, protože naše paní ředitelka, málo kdo to ví, má 3 příjmení. A hlavně, proč to říkám, najdete ji pod několika příjmeními, když vystupovala a byla obrovskou operní pěvkyní ve spousta divadlech a má za sebou přes 60 hlavních rolí. A to mě asi jako usvědčilo, že to bude dělat dobře. Protože když člověk si projde něčím, co chce potom předávat dál, tak to je pro mě ten smysl. A to byl pro mě ten vlastně smysl, proč v tom pokračovat. Protože jí to bude nadále bavit, bude se v tom vyžívat a vlastně mi předá v podstatě i zkušenosti a já třeba něčím doplním tu pěveckou soutěž a letíme dál a tak to prostě je. Čím tebe jako porodce zaujme soutěžící, ten, kdo se přihlásí? No, asi osobností, jak působí na mě z toho jeviště, i z těch výběrových kol, jestli má trému, nemá trému. Já jsem hrozně chápavý člověk, jak jsem si zase prošel jako tanečník spousty castingy a tak, takže vidím z toho človíčka, jestli je nervózní, nebo jestli, blbě řeče, namachrovaný, jestli ze sebe chce dělat jinačí osobnost nebo ikonu. A to mě na tom, to hodnotím já. A hlavně hodnotím samozřejmě pěvecký projev, ale od toho samozřejmě máme pedagogy a odborní porodce. Ne, že jako hudbě nerozumím, ale zaměřuju se na to jeho vystupování, protože jako produkční chceme s těma dětma postupovat i po soutěži dál. A já na to koukám odborně, ale samozřejmě tu váhu tam mají ty profesionální zpěváci a pedagogové okolo mě. A ještě co mě jako zaujme, ta srdečnost těch lidí a pokora. Pokud ten človíček udělá nějakou chybu, my nejsme Kati, my necháme zaspívat znova nebo vždycky po svolení jakoby porodců dohromady, ale oslní mě samozřejmě krásným velkým hlasem a když nepřehání písničky ke svému určitému věku. My máme 4 města, kam se mohli zaregistrovat do 31.3. naši soutěžící. Jaká to jsou města? Tak tohle je otázka na Peťu. Dobře. Ne, samozřejmě jsou to Vodňany, je to Brno, Praha a pak Hradec nad Moravicí. No to se já nestarám u nás, takže já tam přijedu a jsem rád. Jo. Na té porotě, v tom daném místě, v tom daném městě,
Co je specifického? Čím je ta porota jiná než v tom finálovém vítězném kole posledním? Tak my se samozřejmě snažíme, aby porota byla všude stejná, ale bohužel práce je hodně a máme opravdu, můžu říct, hodně profesionální porotu, takže musíme vybírat i tak, kdo zrovna má čas. Takže snažíme se to vždycky skloubit, aby v každý té porotě v každém městě byl právě aspoň jeden nebo dva ty stejní, ale v dnešní době to prostě nejde. A pak samozřejmě přihlížíme na to, kdo třeba je i z toho okolí, protože tam zná ty lidi, jak zpívají. A samozřejmě, co musím říct, takže když někdo někoho učí z té poroty, tak ho nemůže hodnotit v tu chvíli. Ale je to tím vybraným místem. Je to spíš, že chceme se přiblížit těm lidem. Jo, mohli bychom udělat jedno výběrový kolo, nebo 2, 3, 4 v Praze, ale my se přibližujeme vlastně takhle těm lidičkám, protože víme, že ty rodiče toho mají hodně. Je pravdou, že i spoustu soutěžících v minulých ročnících bylo i ze Slovenska. Je tomu i letos? My jsme se i minulý rok přiblížili jim na Slovensko, na výběrové kolo. Akorát nechci říct úplně, že tam není účast, ale je to složitý. V dnešní době, jako, jak už jsem říkal, s těma porotcema, máme úžasného Martina Vetráka, který nám zasedl jako slovenský zpěvák v porotě. Ale letos jsme se rozhodli, že to uděláme jenom v České republice. I co se týče času nás, naší paní ředitelky, našeho druhého produkčního, protože my jsme zastánci toho, že chceme předat úplně to nejvíc. A letos jsme se rozhodli, že bychom to Slovensko prostě časově vůbec nedali a nechceme něco dělat napůl. Takže tam jsme se nepřiblížili letos. Nepřiblížili, ale jsme v Brně. Ale to neznamená, že Slováci se hlásit nemůžou. Naopak můžou, Brno je jim otevřeno. Ano, to si říkala v té otázce také. Máme tam samozřejmě i slovenskou národnost a jsme za to moc rádi. A do budoucna to chceme ještě rozšiřovat okolo nás. Tak to je super. To jsi mě úplně překvapil, to ani nevím. Proč vlastně tento kanál Hlas Česka TV? No. Hluboký nádech. Hluboký nádech. Ne, Hlas Česka TV vznikl samozřejmě i s nápadem z tvé hlavy, tak jako dohromady, když jsme spolu byli. Jsem za to moc rád, protože my jsme Hlas Česka ZS jako nezisková organizace, která pořádá pěveckou soutěž Hlas Česka, Moravy a Slezska. A tento kanál nebo tady ta televize má vzniknout proto, aby se všichni i naši účastníci pěvecké soutěže dozvěděli o našich aktivitách okolo, co dělá Hlas Česka nezisková organizace. Ono to zní hrozně složitě, ale složitý to není, protože pořádáme samozřejmě i koncerty, pořádáme workshopy a na tomto kanále by měli vidět právě ti z Hlasu Česka, Moravy a Slezska, kteří sledují vlastně ten jiný kanál, tu naší různorodost, kde děláme vlastně veškeré aktivity. Takže ty to prokecnu já na šárku. Právě pokud to půjde, co bude pořádat Hlas Česka, tak právě budeš uvádět a dělat reportáže s našima finalistama a na jejich koncertech třeba, když se něco povede, a nebo na gala koncertu, nebo na workshopech, tak to je zase tvoje úloha, proč ten kanál vzniknul, aby věděli vlastně i tohle zátěží. Protože nechceme motat hlavu, že Hlas Česka, Moravy a Slezska pěvecká soutěž dělá samozřejmě workshopy, protože to tak není. A tady se dozví spousta zajímavých věcí od tebe. Zákulisních. Ano. Takže proto to vzniklo. A nebo ten nápad byl takový, že to takhle uděláme. Dostala jsem od tebe zákulisní režijní otázku, že se mám zeptat, proč jsem byla vybrána zrovna já. Mě by to samotnou zajímalo. Takže proč já? Proč ty? Protože jsi lidská, seš upřímná a pohybuješ se v téhle branži dlouho a myslím si, že víš, na co se těch lidí ptát. Jak kdy? Samozřejmě právě to je ta těžká úloha, ve které já ti prostě věřím.
a my chceme být navenek úplně stejně jako zákulisně. Takže vím, že uděláš hezký reportáže a budou vždycky od srdce. Takže tak. Když jsme zmiňovali právě porotce, koho by si tak vypíchl? Třeba, kdo je tam tak důležitou tváří? Krásná otázka, jenom trošku upravím. Nemůžu vypíchnout porotce, protože já si myslím, že každý má úplně jiný pohled na toho človíčka a nemůžu hodnotit, jakoby vypíchnout porotce. Já můžu jenom vypíchnout třeba patrony nebo tváří soutěže. Třeba patronem pro vlastní tvorbu je Markéta Poulíčková alias Maki. Pro moderní a pop je Jana alias Jana Rybníčková, nebo naopak, to je jedno, ale Jana. A naší tváří soutěže je Sonja Ede, která vlastně je moderátorkou Rádia Kiss. A myslím si, že to je osobnost veliká pro naší pěveckou soutěž. Moc nám pomáhá, je srdečná, stejně jako Maki, stejně jako Jana. A proto je máme jako patrony a proto je máme i jako, proto máme Sonju jako tvář soutěže. Já ukazuju tam, protože koukáme na ní zrovna v televizi. Ale taky bych chtěl říct, že pro klasickou kategorii byla tváří Jana Šrejma Kačírková. To je taky takový naše srdíčko, sluníčko a jsou to lidi vlastně od počátku, kteří jsou s náma skoro od začátku. A vnímají nás právě, že proto jsou těma patronama, nebo jsou ty patronky, protože vnímají celý to zákulisí, ví, jak to funguje všechno, ví, jak chceme, aby ta soutěž byla spravedlivá a oni nám dávají takovou záštitu. Nebo já v nich tak moc věřím, jim jako zpěvačkám, i jako pedagožkám. Soně zase věřím, co se týče tváře, taky s náma sedí v porotě, ale dělá nám krásné PR na tom Kissu. Chtěl bych poděkovat tímhle i Romanovi Andělovi, protože bez nich by to prostě nebylo. Protože samozřejmě ta reklama je taky důležitá pro tu pěveckou soutěž a je taky tváří, protože hnedka na naší první zkusce, to tě bude zajímat, na nás zapomněla. I ty jedna, Soničko. Na nás zapomněla, jela do Jihlavy nebo někam, čekali jsme teda u Rádia Kiss, u budovy na ní další 2 hodiny, než přijela zpátky. A bylo to úžasné, protože vlastně jsme se jenom představili a ona už nemluvila ve stylu, co po mně chcete, ale jak naložíme s tou pěveckou soutěží. Takže tím mě úplně odbourala a od té doby prostě letí s náma a my letíme s ní. A i ta Jana z Maky, já samozřejmě nechci tímhle je vypichovat, ale proto jsou patroni a pak tam máme samozřejmě zpěváka Patrika Stoupu, Vaška Tobermana, taky úžasný člověk pro mě srdcový, který těm dětskám taky rozdá, co může. Má úžasný nahrávací studio Big Win, který je taky naším patronem, co se týče i, že jim dává nádherné ceny našim účastníkům. Ještě chci poděkovat Evičce Matějovské. Ne, já chci poděkovat všem, mohli bychom tady jmenovat jako celou dobu, protože, to je pravda. Ale koho to zajímá, a není myslím to tak, že jsem na někoho zapomněl, koho to zajímá, koho máme i v porotě, ať se podívá na naše webové stránky, které jsou skvělý v tom, že je tam i historie, jsou tam prokliky na ty úžasné osobnosti, které máme a ty pedagogy. A ty naše úžasné osobnosti i vy uvidíte právě možná i na této sedačce. Pojďme nalákat na ty ceny. Co bylo v minulých ročnících? Tak, to je zase pro nás hrozně důležitý, že ty ceny, což už jsme za těch 8 let vypozorovali, nejsou tak úplně podstatný. Ceny jsou krásné. Myslím si, že se snažíme moc a děkuju všem partnerům, sponzorům, kteří s náma letí a kteří nás podporují. Ale my jsme zjistili, že největší ocenění pro ty děti a pro ty účinkující, já furt říkám děti, ono to je od 8 do 99, my jsme tam i 670letého pána, ale pro ně je nejdůležitější, že na výběrových kolech dostanou od poroty zpětnou vazbu. I proč třeba nepostupují. Co by měli zlepšit, co by měli změnit. Ale můj pohled je takový, a řeknu to úplně otevřeně, že máme samozřejmě zpětnou vazbu od těch sponzorů, od těch firem, kdo si ty
výhry vyzvedává a kdo ne. A oni jsou tak trošku líní si je vyzvedávat. Takže my brouzdáme, co je nejvíc zaujme. A vždycky to je ta zpětná vazba. Proto děláme jako nezisková organizace i ty workshopy. Nebo jsme otevřeni, ne aby vlastně účinkující nebo ty soutěžící kontaktovali přímo naše porodce, ale dokážeme... Ty pořád chodíš kolem horké kaše, řekni nám nějakou tu cenu. Tak ty ceny pro mě úplně nejsou tak jako podstatné, ale tak ale třeba... Ale ty to hrozně schazuješ a není to pravda, jsou to skvělé ceny. Ale jsou, ale tak měli třeba v hodnotě 50 000 korun. Prosím. Absolutní vítěz thajský ráj. No prosím, jo. No, to jsou takové velké věci, ale to jsou zážitky, že jo, blbě řečeno, to si pozná ten vítěz sám, ale tak Agung Resort třeba na Bali vyhráli v hodnotě 40 000 korun, což je 3týdenní pobyt na Bali pro 4 lidičky. Vidíte. Absolutní vítěz. Od Big Win Studia dostal nahrávací možnost u Vaška Tobermana. To je přeci báječné. Song. Je to báječné, ale málo kdo toho využije, rozumím. Ne, to ať využijou, ale spíš si myslím, že... Myslím, že ty vítězové, že to očividně jako ne vždy vyzvednou. Já třeba narážím teď na Matěje Proška, víš, který u nás vyhrál absolutního vítěze před 3 lety a úplně takhle bravurní ceny tam třeba nebyly a tím chci říct, že se dostal úplně někam vysoko teďkon, koncertuje, má svoje koncerty ve svém věku, je to obdivuhodný kluk pro mě a jenom mu přeju právě, jak už jsem říkal na začátku, tu pokoru, aby ho ta pokora nikdy neopustila, protože si myslím, že je v dnešní době hrozně důležitá. A tomu fakt držím palce. To je pro mě takovej vítěz, který už byl před 3 lety a já ho mám furt jako v srdci a v uších a fakt mu fandím. Neříkám, že třeba Nikolas Draškovič, který byl předminulý rok, nebo teď byl Ondřej Šťastný. Já všem držím palce, ale chci, aby všichni makali stejně jako ten Matěj, protože on je pro mě ukázka pro pěveckou soutěž, že to jde. Berte si z něj příklad. Přesně tak. A koukejte na něj, je fakt dobrý. I Nikolas a i Ondřej. Ale Ondra, otevři si profil na Instagramu, ať chceš víc vidět. A to je další návod a vodítko pro vás, abyste nás sledovali na všech našich kanálech. Takže i na Hlas Česko TV, ale i na Hlas Česka. Moravy a Slezska. Slezska. Ty sama v tom máš bordel, vy. Ne, já jsem chtěla říct teďka ZS, že jo, ještě. Jo, Hlas Česka ZS. A tak to už je zakladatel vlastně a pořadatel všech tady těch věcí. To není úplně zajímavé. To je zajímavé pro partnery a pro sponzory. Ale to je právě i pro soutěžící, kdo je právě sponzorem. Samozřejmě. Neptej se mě, zeptej se potom Petra na sponzory a na to. Fakt jich je hodně, jsme za ně moc rádi. Je jich moc a jsme strašně šťastní za jednu věc a to je ta, že vlastně oni už se ozývají nám, což je pro nás velký jako přínos. Že ta práce vybudovat si nějakou základnu té pěvecké soutěže nebo i našeho spolku, aby byl takhle bravurní, tak už je hezký, že se někdy i ozve někdo nám. A ono je i krásný to, že vlastně doteďka byly ty gala večery v překrásném místě. Je to kostel Šimona a Judy. Spolupráce s nima je úžasná. Děkujeme panu Šefrnovi, že to s náma takhle jako vydrží, protože některé naše výmysly, ač vypadají, že jsou normální, tak nejsou třeba studený jiskry při gala a tedy, tak samozřejmě je tam nádherný oltář, který je nějakým stylem historicky chráněný a dává si na všechno pozor a chce po nás taky tu profesionalitu, aby jsme všechno dodržovali. A nás to vlastně jako baví a učí do budoucna, co jako může nastat, než děláme to gala. Jsou to velké přípravy. Já to říkám každý vlastně jakoby rok, i třeba když jsem dělal sám nějaký živý vysílání, tak já se nechci furt opakovat, ale my jsme na to fakt jenom 3. A jsem za to rád. A vedeme to jako hezkou firmu, do které si nikoho nepustíme, co se týče nás nějak balumutit.
oslovili nás i televize, aby jsme s nima spolupracovali, že by to bylo třeba ve vysílání. Pokud se vyskytne ta možnost a bude to trošičku za našich pravidel, aby se nezměnil koncept celé té pěvecké soutěže, tak moc rádi, třeba někdy do budoucna, ale my chceme být trošku nekomerční a jedineční v tom, že držíme ten styl trošku jinak a chceme s těma lidma být hodně v kontaktu. Máme asistenty, máme pomocníky, máme naše kamarády, kteří nám pomáhají, kteří vidí vlastně do papíru úplně stejně jako my, ale takovou tu největší zásluhu, tu největší dřinu právě děláme my tří a teda nejvíc, teda musím říct, že jako Peťa s Ilonkou, no. Já jsem na ně jako hrdý v tomhle, že oni jsou ty technický typy, kteří vlastně všechno dělají přes ty e-maily a vyřizujou. A já jsem taková ta huba, která jako komunikuje a oslovuje a snaží se to zase posunout tu soutěž někam trošku jinam. Neříkám, že oni ne, ale oni fakt dřou na vyřizování veškerých faktur, veškerých přihlášek, aby čísla seděly a on si každý myslí, že to je sranda, ale ono potom i na ten gala koncert, když přijdete do kostela a řeknete si, tyjo, tady prodáváme nějaký místa, přijďte se podívat, tak někdo musí očíslovat ty sedačky, jo, to lidi nevidíte. Od rána gala koncertu do večera prostě makáme, aby všechno sedělo a Peťa je na tohle bedna, no. To je i Ilonka, tam mu vlastně předala takový to svoje žezlo, protože do té doby to dělala všechno Ilonka. Tak ono je to teďka už docela ve velkým, musím říct. No někdy je to tak ve velkém, že si to neuvědomujeme ani my. Ono to teda vypadá, že já se teď flákám, ale já se fakt neflákám. Ale tu největší zásluhu musím říct, že teda má jako, co se týče administrativy a všech tady těch věcí a komunikace přes e-maily, tak to jsou oni dva. Co by si popřál soutěži Hlas Česka, Moravy a Slezska? Tu pokoru. Ať jsme furt pokorní to, co my chceme vlastně po těch soutěžících, tak aby jsme byli i my, aby to vypadalo a bylo. Nejenom vypadalo, protože každý to vezme z té druhé strany, že jenom jak vypadáme, takže tak nemusí být, ale ať je to propojený, ať to vypadá fakt tak čistě, jak to je a že někdy i třeba naše Ilonka, i jako já teď je dlouhá v nějaký komunikaci, ale Ilonka prostě to má v srdci a zažila si ona spousta pěveckých soutěží, kde to nebylo fair a to se mi na ní líbí, že ona dupe potom, aby to všechno fair bylo od počátku až do konce, což proto jsem začal i s ní spolupracovat, pak vlastně se přidal do toho i Peťa a to si myslím, že je i názornou ukázkou pro ty soutěžící, jak by měli postupovat oni potom v té profesi. Prostě si jít za svým. Samozřejmě, že z té pěvecké soutěže chceme mít větší a větší, ale ty gala koncerty, aby se ty lidi cítili mnohem víc líp, aby to byla show, aby to byla s prominutím prdel, aby to bylo i o vtipu, aby to bylo o všem. Aby to nebylo jenom o tom, že někdo jde za soutěžici a že si jde pro první, druhou nebo třetí cenu. O tom to taky vůbec není totiž. Řekni nám nějakou zákulisní pikantnost, nějakou chuťovku, na kterou si vzpomínáš. Tak jsou dvě. První je, když s náma naskočil poprvé Peťa do Hlasu Česka. To byl ještě Hlas Slezska, já nevím, teď bych se motal v datumech. A když s náma naskočil a vlastně Ilonka si chtěla užít ten post té ředitelky, ne jakože ředitelky, ale že proto jsme to tak jako vymysleli, aby nebyla na všechno sama, když se Peťa fakt jako úplně zhroutil zákulisí, rozbrečel, že fakt jako to bylo dělání, jak to mám říct, to bylo dělání všech výsledkových tabulek, do toho počítat, do toho připravoval videa na projekci, do toho stopoval projekci. On je hrozně precizní člověk a tu preciznost si dá do jednoho balíčku a když trošku se mu to tak jako vystoupí z té komfortní zóny, tak to je pikantnost, jakože ne úplně jako veselá, ale to je pro mě byl ten úděl, že přebral tu obrovskou zodpovědnost. Pak pikantnosti, no u nás, jako myslíš jako veselo, jakože jako trapnou, nebo úplně nevím na co... Přesně, jako... třeba trapnou, jakože díra na punčocháčích, roztrhlý šaty, nebo něco takového, nebo někdo nenastoupil na gala večeru, jak měl.
Dobře, To no asi- tak nám to šlape všechno, jak mám. No ne, nešlape, já jenom si vzpomínám teď jako, protože já tam úplně nejsem, že jo. Já jsem taky vzadu, v zákulisí, takže v zákulisí, jako v zákulisí úplně nevím, jestli se něco takového stalo. Jako s porotcema samozřejmě je tam sranda, ale nepamatuju si teďko nějaký ty, On je kreje, já vám to řeknu. hele, nekreju. Tak já jako třeba, když nemám krejt třeba tady Soničku Ede, což je pikantnost, která je ale všude veřejně a je to i na našem gala koncertu ještě z Krnova, tak je to taková, protože my máme i handicapovanou vlastně kategorii, je velice silná a je úžasná a já s nima moc rád spolupracuju, protože to, co ty lidičky dokážou předat ještě dál i jako pro mě, jako osobně, jako neskutečný. To mě posouvá ještě z některých věcí si nedělat tak velký trable, jako co jsou. Tak třeba Sonička vyhlašovala výsledky na gala koncertu a měli jsme tam úžasnou paní, nechci jmenovat samozřejmě, to je logické, která špatně chodí. A ta vtipná vsuvka je, ona to pochopí, protože je vtipný člověk a je úžasný člověk, čím mě právě taky motivují. Tak Sonička tak koukala z toho pódia, co se děje, vůbec nevěděla v tu chvíli, co se děje, protože tam byl velký hluk a všichni křičeli a jásali kvůli tomu, že vyhrála. A Soničku nenapadlo nic jiného, než téhle paní, která špatně chodí, tak říct, a už se nám řítí na pódiu. Jo, tak to jsou takový, ale to je i na záznamu, to není nic špatného, ba naopak mě to velice pobavilo, když jsem se i potom s paní o tom bavil, nebo respektive i Ilonka, to jsou takové věci, co se prostě můžou stát a tady ty šprýmy tam jsou, ale nespomenu si asi teď. Já jsem spíš zvědavý, co se stane letos. To jsem taky zvědavá. Jo, protože já tou minulostí úplně, to už mě trošku znáš, já ji úplně jako nežiju, já se s ní poučím, ale ty šprýmy jsou spíš mezi náma třema, my se strašně hádáme. Jako hodně se hádáme. A jako i sprostě? Tak jako padnou tam i sprostý slova. I spadnou vlastně z toho obrazu třeba. Ne, ale tak to k tomu patří. Myslím si, že to, jako, že kdyby bylo všechno úplně růžový. A jste splachovací, anebo se jako dovedete pak jako jít a omluvit, jako že hele, to už jsem fakt přehnala. No oni jsou to spíš situace, za co se jako člověk nemusí omlouvat. To jsou výmysly, co, jak bude, Emoce. To jsou emoce. Jasně, potom, když se to jako, my se ale spíš natolik chápem, že vlastně ty emoce vybudujou ne to, že potom člověku potřebuješ, aby se omluvil, ale že se zamyslíš nad tím jeho názorem, jestli to opravdu tak nemá být. A pak se to jako uklidní. Ilonka to má samozřejmě jednodušší, protože bydlí v Krnově a my s Peťou jsme spolu doma sami, ale my opravdu v obden, teď už to teda není tak horký, jako to bylo, co se týče telefonátů, třeba 4hodinových v noci. Ono to zase začne, protože to vrcholí, ale my s Peťou se kvůli tomu docela hádáme. Jak co bude. Tak je to takový koření vašeho vztahu. Jo, taký chili spíš, úplně přímo. A teď bych to... Protože to chceme mít precizní. A jak říkám, on je velice precizní člověk, já jsem takovej trošičku upřímně... Na pohodu. Já nejsem kryzař. Jakože, abych něco bral krizově. Nebo takhle, já předpovídám, že to může nastat, ale nedržím se to. On se toho drží.